Ahoj děti, podíváme se na stranu 15, je nadepsána příklady k procvičení, takže všechna tato cvičení nejdříve vyřešíte vy a potom se teprve podíváme na řešení. Takže podíváme se na první cvičení, přečtěte si zadání a počítejte, přerušte si video, za chvíli se na to řešení podíváme. Tak máte hotovo, slíbil jsem řešení, tak se na něj díváme. Tak, úloha A8 děleno dvěma rovná se 4, pozor, 2 děleno 8, rovná se 0, ale ty dvě se nikam nestratí, zbytek 2. B, 20 děleno 8 rovná se 2, zbytek 4. 8 děleno 20 rovná se 0, zbytek 8. Zase těch 8 se nikde nesmí ztratit. 90 děleno 30 rovná se 3, 30 děleno 90, 0, zbytek 30. Úloha D, 48 děleno 7 rovná se 6 zbytek 6, 26 děleno 9 rovná se 2 zbytek 8, Ečko, 300 děleno 6, počítáme jako 30 děleno 6 rovná se 5 a 0 k tomu, takže rovná se 50, 300 děleno 60, tak tady jste si to pokrátili 0 a 30 děleno 6 rovná se 5, 40, 400 děleno 5, takže 40 děleno 5 rovná se 8 a tahle 0 k tomu rovná se 80, 400 děleno 50, ubrali jste 0, 40 děleno 5 rovná se 8. Tak, máte to dobře? Tak to jsem rád. Takže máme první cvičení na stránce k procvičování za sebou.